Viktorie! Tak Viktorie, slyšíš? Dobrý den, pár. Děkuji. Tak půjdeš už domů, nebo co? Já se ti divím, Viktorie, vážně. Jak se můžeš strkat venku s dětmi, když chudák tvůj dědeček leží nahoře mrtvý a student? Já to nechápu. Tak posloucháš mi vůbec nebo? Zvracená holka, dáš ten pič. No tak, nezlob! Máš rychle na hovar! Jdi se převlíknout, co by tomu řekl strýc jako pateta, až by tak, kdyby tě tady viděli takhle oblečenou. Proč? Ty to nebyly milionu. Vicky! Strýček a teta přijdou právě proto, abychom si pohovořili o různých záležitostech, které se týkají tvého neboštíka dědečka, rozumíš? Tatínek jim poslal telegram okamžitě potom, co jsme našli dědečkovu ubohou mrtvolu. Vikinko, kdyby se tě teta a strýček ptali, tak jim řekne, že tatínek poslal co? Telegram. Ano. A kdy? Kdy jsme našli dědečkovu ubohou mrtvolu. Vidíš, ta jsi úplně hodná holčička. Hodná holčička. Ježišmarja, už jsou tady. Ale ne, to je jenom tatínek. Ještě tady nejsou, co? Vždyť vidíš, že ne. Počkej, Vicky, nezlob. Tady. Jo, Viktorie. Viktorie, počkej, počkej. Jdi nahoru, sundej si zástěrku a vezmi si přešatičky tu černou šerpičku. Ano? Honem. A nedupej! Dostal jsi ten jazyk? Jo. Dej to sem. Ukaž, jak vypadáš. No, než nám ušijou pořádný smutek, tak to musí stačit. Stejně jak znám Alžbětu a Jakuba, tak si na smutek ani nespomněli. Takže je trumfnem.
Zuj si boty, Jindřichu. Znáš Alžbětu, budeš medit ve všech koutech, všimne si každého snídka. To jsem zvědavý, jestli opravdu přijdou. Protože jak jste se posledně s Alžbětou pohádali, tak říkala přece, že už nikdy tenhle práh nepřekročí. Ta si to sem přihrne a jak rychle uvidíš. Určitě se bojí, aby nepřišla svůj podíl po dědečkovi. Jako by si neznal vydři dušku jednu. O kom to má, to nevím. To bude asi v rodině. Co tím chceš říct, Jindřichu? To jsem nemyslel tebe, to jsem narážel na starýho. Kde mám bačkory? V kuchyni. Pána. No, potřeboval by si nové jako sůl? Ty dvoje už dosloužili svoje. Ty Jindro. Víš, ty si to snad ani nemůžeš uvědomit, co mě to stojí za námahu, abych se přemohla a uchovala všechny smysly pohromadě. Mě to může srdce utrhnout, když vidím ty maličkosti, jak marně leží, víš, ty, co patřili dědečkovi. A když si pomyslím, že už je chudák, ne, už je Jindro, prosím tebe, vezmi si ty dědečkovi bačkory, ať mě ho pořád nepřipomínají, rozumíš? To je ale štěstí, že si je zrovna koupil, totiž vlastně to je neštěstí, že už je chudák vlastně neužil. Ale to mě bude malý, miláčku. Ale tak se vytáhnu. Jindro, víš, ten dědečku v psací stůlce je u něj nahoře. Když o tom tak přemýšlím, mě se vždycky tak líbil. Já jsem si ho vždycky přála zdědit. No tak se domluv s Alžbětou, až se budete dělit o dědictví, ne? Ta je tak mazaná, že určitě vytuší, že ho chci já. O to tím víc bude dělat drahoty. Mě to rve srdce, když si pomyslím, jaká to je hrabivá ženská. No jo, to ona by možná ten psací stůl chtěla taky, že jo? No jo, ale od té doby, co ho dědeček koupil, tak tady přece nebyla, že jo? No jo. No. Ovšem, kdyby ten stůl nebyl u něj nahoře, ale tady u nás dole, tak by jí to vlastně ani nemohlo napadnout, že nám nepatří, Jindro. Ne. A Marku? Jindro, proč bysme nemohli přestěhovat ten stůl dolů? Jindro, prosím tě, stačíme to, než přijdou. A to snad ne. Nekoukej tak hloupě, proč ne? To je takový necitelný. Jindro, prosím tebe, místo psacího stolu dáme tam nahoru ten starý prádeň. Alžběta si ho pak pěkně zdědí a jak bude ráda. Já jsem se ho stejně už dávno chtěla zbavit. Co když na to přijdou? Zamknu domovní dveře, Jindro. Tak, dělej, sundej si ten chabát. Ho nemaj to stěnem, tohle to ukryt. Já jdu zatím nahoru, dám ty židle stranou, víš, aby jsme se o ně nepřerazili. Nemám čas, řekni si tatínkovi. Tati, máš mě zapnout. Proč jsi sundal kabát? Chceme snést dolů dědečku v psací stůl. Jo, chceme slonout, než přijde ty ta Alžběta. No co to povídáš? No co to povídáš? Podívej se, dědeček, jo? Ten psací stůl daroval, rozumíš? Daroval tvý mamince, než umřel, rozumíš tomu? Dnes ráno. Dneska ráno. To je možný, protože on byl dnes ráno tak zatek, že nevěděl, co dělá. Co to říkáš? To se říká. Teď už se nesluší říkat o dědečkovi, že chlast, že pil. A drž! Vykni hodiny nahoru, běž. Pusti. Já jsem si říkala, že i ty hodiny si můžeme vzít, víš? Ty naše stejně už nestojí za nic a mě se tyhle ty vždycky líbily. To jsou dědečkové hodiny! Totiž vlastně, buď ticho! Ne, Viktor! Teď už jsou ty hodiny naše, rozumíš? Jo. Tak Jindro, poddáme se do toho honem. Pojď pomoct, nazvedni to tamhle. Dobře. No, dělej. Já vás tím pomůžu.
kadelníku ani mokrovi. Já jsem to věděla, že jsme to šlohli. Oď pozor. Co to říká? Ty co? Díče, ty to mi. Počkej. No, jedem. No, jedem. Já ti dám šlohy. Držte ty? Ne ty. Zatrace. Ona ne, on. Totiž ne. Ona, ježiš. Viktory, tohle to je střeštěno. Uděláš tak, uvidíš. Počkej, mám to na nose. Dobrý. Zatracena. Žába. Nezvě. Běž pryč. Před vlastníma dětma. Víš tam, ne? Tak mami! Viktorie, běž otevřít. No tak honem. Až pomal. Jendro, vezmi si kabáta, podej mi šerpičku, honem. Tam honem. Spadla spousta omítky. Ale nech omítku omítku a podívej se, jak vypadám. To je dobrý. Dobrý, jo. Tak si to vezmi, sedni si, dělej jako, že už na ně dlouho čekáme. A s vámi pozor, až mi to, co bude říkat, že máme poloviční smutek. Ona si snažíte, ty myslící novou vracet, ne? Amálie, no, no, nesmí se mu tak podávat, no. Musíme tam všichni, dřív nebo později. No. Mohlo to být horší. To nevím jak. No, mohl to být někdo znát. A co jdete tak dlouho? Nemohla jsem to prostě udělat. Opravdu nemohla. Co si nemohla udělat, Alžběto? Nemohla jsem přece přijít v neúplném smutku, nebo dokonce v polosmutku. Ujišťuji tě, že jsme si smutek už dávno objednali. Konfekce totiž není podle mého vkusu. Ne, a to já jsem zase ráda, že jsem už teď v černém, jak se sluší a patří.
nám snad málko řekneš, jak se to všechno stalo. Co řekl doktor? Ten tu ještě nebyl. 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 A proč jste pro něj neposlali? Samozřejmě, že jsem hned pro něj poslala, co si o mě myslíte. Hned jsem řekla Jindřichovi, skoč pro doktora Prengla, ale nebyl doma, viď? Ano. No tak jste měli najít někoho jiného, no že ano, Alžběto. Doktor Prengl se staral o dědečka, když byl naživu a postará se o něj i po smrti. Je to společenská slušnost, ale prosím. No já vím, no tak, že jo, ale prosím víte, co je nejlepší. Je to osudný omyl. Nebuď pošetilá, Alžběto. K čemu by byl teďko platný doktor? On si vzpomeň na všechny ty případy, kdy zesnulí několik hodin potom, co odešli. A prosím tě, to je přece jenom u utopenců, že jo? Ale dědeček přece není žádný utopenec, ne? No, jistě, o tom přece nemůže být ani řeči. Jestli něco nenáviděl, tak to byla právě voda. K mytí i k pití. Jakube! Viktorie! Jsem si jistá, že se dědeček měl dost pravidelně, aspoň pokud byl u nás. A jestli jsem někdy trochu přebral, proč o tom teď mluvit? No, otec sice byl dnes ráno tak trochu v náladě, ale vyšel si hned po snídani, aby si zaplatil životní pojistku. Ježiš, no to je dobře, že to udělal. V tomto směru byl otec vždycky velmi pečlivý. Byl příliš čestný, než aby odešel bez zaplacení. Ale potom asi šel hned ke zvonkům do hospody, protože se vrátil domů veselý jako dán. Já mu povídám, čekáme jen na Jindřicha, abychom mohli začít s obědem a on mě na to. Oběd, obídek. Já nechci ani oběd, ani obídek, ani Jindřicha. Já si jdu lénout. No a když jsem potom přišel nahoru, no tak jsem ho tam našel úplně svlečenýho, že jo, v posteli. Ano, to měl asi varování. Jsem si tím jistá a poznal tě. No jo, když se mnou mluvil, povídal, Jindro, nevadilo by ti, kdybys mi zul boty? Zapomněl jsem na ně. Ach, to asi chudák už mluvil z cesty. A ne, on je měl opravdu na nohou. No, a potom, když jsme poobědvali, tak jsem si řekla, že mu odnesu něco malého nahoru k jídlu. A on tam ležel a vypadal, jakože klidně spí. Tak jsem postavila podnos na psací stůl, na prádelník jsem postavila podnos a jdu ho vzbudit. A on byl studený. No a to jsem slyšel, jak Amálka křičela, no tak jsem utíkal nahoru, no jo, ale to už potom se... už jsme samozřejmě nemohli nic dělat. To už jsme nemohli nic dělat, že jo. Odešel. Jo, na věky. Já to vždycky tušila, že odejde neočekávaně. Chceš tak? Jo. Půjdeme si na něj podívat hned? Nebo až po čaji? No, co myslíš, Jakube? No tak nebo tak, no ale po čaji, ne, když jsme tady, no tak konvice už je připravená, mohli bychom si vlastně dát dřív čaj, ne? Tak se to říká? Tak se říká o cukr? Popaš se! Vicky,
Tak asi ne. No berte si. Promiňte, berte. Jo, ale jednu věc, to bysme mohli hned tedy tu, to oznámení v těch novinách, ne? Taky už jsem na to myslela, co bys tam tak chtěl dát. V rezidenci své dcery, v Hořejší Kukuřičné ulici, jo, číslo 235. No to je dobrý, ale co trošku poezie, ano, že bysme do toho... Mně se líbí, navždy nezapomenutelný, je to takové dojemné. A není to trošku brzy? Navždy nezapomenutelný. No jo, přece nemůžeš zapomenout na něj hned dneska, že jo, no, to jsem to není možný. Mně se líbí. Milující manžel, hodný otec, věrný přítel. No tak, jo. No počkej, no myslíš, že se to na něj hodí? Ale... No ono v takových případech se to tak nebere, že no, jo. No to je spíš tak pro formu, taková společenská nutnost. Jo, to je spíš tak pro formu, že jo, ale... Já jsem četl moc hezký článek ve včerejších novinách, kde tamhle. Moc pěkný, to byla hodnotná páse. Rýmovalo se to. Jo. Nenáviděl některými můžeš být a v nenávist dán, ale místo, které schraňuje tě, je drahé nám jak chrám. Ne, to není ono. Neříká se přece drahé nám jak chrám. No jak to, to je v novinách no, tady. Podívej se, hovorový řeči by si to nikdy neřekl, to je no, samozřejmě, ne? No. Ale básně se řídí takovými těmi básnickými zákony. Takovými. Licence, poetická. To není ono. Chceme verš, který by řekl, jak jsme ho milovali a který by připomněl všechny jeho dobré vlastnosti. A také, aby vyjádřil, jakou ztrátu jsme utrpěli jeho náhlým odchodem. No jo, prosím tě, ale to chceš celou ódu. To je strašně drahý špas, to si přece strašně. No tak dál o tom budeme mluvit až po čaji. Pak si prohlédneme všechny jeho věci a uděláme seznam. Zůstal po něm přece všechen nábytek z jeho pokoje. Ale šperky a takové věci to nenechal, že ne? Až na ty zlaté hodinky. Slíbil je našemu Jimmymu. Ale to nám nikdy neřekl. Ale ano, Málko, slíbil je. Ještě tehdy, když bydlel u nás. Velmi si oblíbil našeho chlapce, viď? No, ale to jsem nevěděla. To se podívejme. Kdo by to byl řekl, viď? No jo, počkej, ale Málko, pak je tady jeho životní pojistka, tedy peníze, které za ní dostaneme. Máte všechny stvrzenky jako doklad, že všechny splátky zaplatil. Myslím tu poslední. No tu jsem neviděla. No jak? No neviděla jsem ji. Jo, počkej, mami, to? Já myslím, že dědeček dnes ráno nešel nic zaplatit. Ale šel přeci ven. No ale teď nešel do města. Dole v ulici potkal starýho pana Tatrzola a pak šli spolu dál tam za kostel svatýho Jakuba. Ježiš, asi hned ke zvonku. No jo. To je ta hospoda, co jí vede ta vdova po Johnu Šorokovi. On se pořád kolem ty hospody motal, aby to tak nezaplatil. Vy myslíte vážně, že to nezaplatil? Tak je už po termínu. No právě. Něco mi říká, že nezaplatil. Cítím takové intuitivní varování. Já to vím, to nezaplatil. Počkej, uklidni se, Alžběto. To nám udělal naschvál, aby nám způsobil nepříjemnost. No jo, to je mu podobný. Ten starý vokmelka. Po tom všem, co jsem pro něj já udělala, já jsem s ním musela tady vydržet pod touhletou střechou 3 roky. No, ten jeho čin nemá daleko do podvodu. Já jsem s ním musela vydržet 5 let. Ale celou tu dobu se stávno snažila hodit na kresty. To není jistý, jestli to zaplatil, nebo jestli to nezaplatil. Ale já to vím. Z čista jasná znenadání najednou cítím, že nezaplatil. Viktory. No, tak si vemte ještě kousek. No. Už mě přešla chuť. Běž nahoru a přines ty klíčky, co leží na dědečkovým nočním stolečku. Ale dědečku v pokoji. No co ještě? Mně se nechce. Ale proč? Já se bojím. Nebuď hloupá, tam už tě nikdo neublíží. Máš. Musíme se podívat, jestli to nezamkl do svého psacího stolu. Co? Do tohle stolu?
získali tenhle kus nábytku a málko. To zamčený. No, všecky šuplata. To tady nebylo, když jsem tu byla naposled. No, Jindra to někde sehnal, byť Jindro. Ten se mi opravdu líbí, je to umělecké. Koupil jsi ho v dražbě? To jsem koupil... V dražbě, Jindro. V dražbě. Jo, tam, z druhé ruky. Nebuď ignorant, jako ve všechny umělecké věci jsou z druhé ruky. Podívej se na staré mistry. Mami! Mami! Maminko! No co pak je, co se stalo? Co se stalo? Dědeček vstalo! Ale co to povídáš, prosím tě? Co pak nevíš, že dědeček zesnul? Kde? Ne, vstává! Já ho viděla! Amálie, neměla by se jít podívat nahoru. Jindro, no tak Jindro. Jo. Zeď Jakub, jo? Jakub a moje dcera Alžběta. Vrejme ruku, no, si dcera, ne. Jsi to ty, dědečku. Kdo by to měl být? Co do mě šťoucháš? Co to je tady za šaškárnu? To není mrtvý nebo neumře. No, asi ne, vypadá to. No, dlouho jste u nás nebyli. Ale že byste mě nějak moc rádi viděli, to se nedá. No, ale tatínku, že mě z nás překvapil, jak pa se ti daří. Ona že dobře vaří, to si tady dlouho nejedla. Jak pak se ti daří? O, jak pak se mě daří, dobře se mě daří. Mně se daří, mně se včera hlavně dobře dařilo, mám teďka šíšu. A potom vině to nemůže být, to je potom džinu. Já říkala, aby tu třetí lahev neotvírali. Ale nebojte se mě, prvního z tohohle baráku nohama napřed neponesl. To když někoho, tak ten vypadá. Jde, ty vypadáš, jsi opuchlý. Vydám. Amálie, oj. Co pak? Amálie, počkej. Jak jsi mě to koupila na nohy, no? Jak se to jmenuje? To mazání, dědeček. Ale ne, trepky, nejsou trepky. Jsou asi u krbu, ne? Jak můžou být u krbu, když on v nich stojí? Kde jsme jich trpek ven? Co to je? No, já jsem poručila Jindrovi, aby ti je vytáhl, já. Protože nová obuv je vždycky taková nepodajná, neohebná. A já, úplně já. Jsem na to zapomněla, Jindro, nezlob se, běž do kuchyně, máš je v kuchyni a dones trošku šunky. No. To je ale necitelnost prvního stupně, obouvat si dědečkovi bačkoli ještě dřív. Dědeček, dědeček na tak bačkoli, to je hezky. No. Je, dědo. Já jsem ti tak ráda, že jsi mi natáhl bačkoli. Co to říká? Co to... Zavři zobák, Viktor! Co říkala? Tak, no říkala, že jsi se obouval, že jo, dědečku... Ona říkala, že je ráda, že jsi... Počkejte tam, nebo co? Tak počkejte. No, podívej se, ty jsi se obouval. No. Ona se ptala a říkala, že je ráda, že už tě nebolí hlava, nebo jestli tě ještě bolí hlava, a taky, že její morče Pepík umřel. Ono ne. Ano. Pepík morče umřel. Něco s tím potom budeme muset udělat. Ale chudák malá. No tak nebreč. Nebreč, Viktorie. Já ti ujít to hlava mělo. Já ti koupím párek morčat. No. Pepík stejně umřel ze žalu. Co? No, co je tohle? Co to máte tady? Co to je? Počkej! On je tamhle ve smutku, ta je tady ve smutku, ten má, ten má šalu, ta má mašli, ten má... No tak co je, přeci nemáte smutek kvůli morčeti. Ale
To ne. No tak kdo umřel? Umřel někdo z rodiny nebo co? Dědečku, to není nikdo, koho by si znal. To je vzdálený bratr, totiž bratr Jakub. Ale já jsem jedináček. A ty máš bratra Jakube, to jsem nevěděl. Měl. A měl jsi bratra? Jak se jmenoval? Albert. Izák. Frederik Albert Izák. To je jako, to zní jako hudební skladatel. Nebo bruslař. A kde pak umřel? V Austrálii. Austrálii, no. Emigroval. Ano. A to byl starší než ty? Ne, o 5 let. A ty mu jdeš na pohřeb? No obžemže. Ne! Obžemže ne! Ty mu nejdeš na pohřeb? Ne. Tak co mě zdržuješ? Aha. Vy jste čekali na mě. No. Ano. Snídaní. A to je od vás hezká věc. No tak pojďte, já mám hlad jak od... No. No tak vesele, vesele, vesele. Smutek se musí vyplivnout, radost se musí vychutnat. To říkávala kdo? No naše teta Julča. Dej pámbu věčnou srandu. No i rád slyším smát. Ona se smí, jako když se sype koks. Buď sticha, Viktory. Tak Jindro, dělej něco, podej dědečkovi šunku. No tak, Jindřišku, podrž. Neboj, já ti tam něco nechám. Já vím, že jsi chamtivej. Vypadá dobře ta šunčička. No. Mám radost, že vám ta chutná, pane Meriwether. Poslední dobou to s vámi nebylo jako zrovna nejlepší a vydá. Chutná vám jako jinochovi. No, mě dohromady nic nebylo, já jsem se jenom tak natáhl. A spal si, dědečku? Ne, a jen tak relaxoval. No. Ale musím vám říct jednu věc. Nebylo mi nějak valeně. Takový divný pocit jsem měl, takový cizí pocit, tak jako kdyby mě něco vzalo do hlavy, nebo co. Měl jsem ruce, měl jsem nohy, byly moje, ale vládnout jsem jimi nemohl, tak jako kdybych byl na onom světě, nebo tak. A pane Meriwether, vidět a slyšet jste mohl? To jsem mohl, ale nepamatuju si nic. Co by si taky viděl a slyšel, dědečku, spál si, stejně se ti všecko jenom zdál. Nezdálo. Jak pak si mě to mohl zdát, když jsem nespal? Přeci vím, co mluvím, ne? A neviděl jsi Jindru nebo Málku ve svém pokoji, dědečku? Ale hřbě to neunavuj, dědečka. No nepřidělávej dědečkovi starosti. Ale hřbě to víš, že viděl? Viděl. Vy jste byli v mým pokoji, vy jste se tam o něco tahali a hekali jste. Vy jste stěhovali můj psací stůl. Co to má za smysl? No tak Jindro a Málko, no tak. Který psací stůl, dědečku? No můj psací stůl, který psací stůl, co jsem si koupil. Byl to tento? Ano. To je on osobně. A moje hodiny jsou to. Tak dozvím se, co se to tady dělo? To se není možný. Nebo je to možný? Jo, je to možný. Já ti povím, co se to tu dělo. Nic víc a nic míň, než krádeš. Stichá, Alžběto! Nebudu stichat. Dalo by se říct, že máš dvojí tvář. No, Alžběto. A ty jak bysme? To si kles už tak hluboko, že musíš udat každou špinavost, kterou ti poručí tvoje žena. Uvědom si, kde jsi a s kým mluvíš, Alžběto. No tak se nehádejte. No, ne, ne, Jindříku, moje žena má právo říct, co si myslí. Tak ať si to říká, kde chce, a ne tady. Tak vysvětlí mě někdo. Vysvětlí mě někdo, co se tady děje? Ano, já. Nestrpím, abys byl takhle olupován. Olupován? Kdo loupí koho? Jindřich a Amálie tebe. Ukradli ti tvé hodiny a psací stůl. Kradli se do tvého pokoje jako sprostí zloděj a ukradli tě, když jsi byl mrtev. Alžběto! Já se ničím nezastavím. Když jsi byl mrtev, povídám. Když jsem byl co? Mrtev. Když jsem byl mrtev? No já nejsem mrtev. Já to vím, ale oni si mysleli, že seš. Oh. Aha. A proto vy jste ve smutku. Vy jste mysleli, že jsem umřel.
A to mi líto, že jsem vás zklamal. No ale řeknu vám, dost brzo jste se slítli jako mouši na, nechci říct co, abyste se dělili o můj majetek. Ne, dědečku, to si nesmíš myslet. Málka si všechno chtěla nechat pro sebe. No co pak Málka, ta byla vždycky vychytralá a rychlá. To asi proto, že si myslí, že moje poslední vůle není spravedlivá, vy? A ty si napsal poslední vůli? No ano, to má každý pořádný muskej mít napsanou. Ty nemáš? No napiši, ty bys měl mít dvě pro jistotu. Mám ji tamhle, v zacím stole, zavřenou. A co v ní stojí? To tě nemusí zajímat, já ji stejně budu měnit. Ale dědečku, doufám, že k nám nebudeš tvrdý. Můžu dostat čajče? Jistě. A cukříče? A ještě jednu kostičku? A skočila bys si do sklepa a přinesla mě jednu briketku? Ne, nemusíš já. Já vím, že bys si nešla kvůli mně, ale kvůli poslední vůli. No tak já na vás nebudu tvrdý, jak tady říká Málka. Žil jsem nějakou dobu u Málky a nějakou dobu u tebe. No a teď jsem se rozhodl, že přepíšu poslední vůli a odkážu všechen svůj majetek té osobě, u které budu, až budu umírat. Myslíš, že to je spravedlivé? No to, je to taková sázka, dědečku, do loterie, víš? S kým chceš teď žít? No o tom bych si rád právě pohovořil. Oče, je zrovna tak čas, abys bydlel u nás. Měl bys tam všecko pohodlí. Kdepak, nebyl tak dlouho u nás, jako byl předtím u vás. Já se snad možná mýlím, ale mám takový dojem, že otec nebude chtít bydlet s vámi po tom, co se tu dnes stalo. Kdyby si chtěla, abych bydlel u vás. Ale to víš, oče, že si přejeme, abys bydlel u nás a cítil se tam jako doma. A na jak dlouho budeš chtít? No a co ty tomu říkáš? Já tomu můžu říct jedině to, že tedy Alžběta má zřejmě opačný názor, než měla ještě nedávno. Dědečku, víš, proč my dvě jsme se spolu tak pohádali před dvěma roky? Mlč, nebuď blahová, mlč. To nemám mít já, tak ty ho nebudeš mít tak, aby si věděla. My jsme se pohádali proto, protože Alžběta řekla, že už nechce být s tebou pod jednou střechou, že tě má dost na celý život a že si tě musíme nechat. No. Nedá se říct, že jedna nebo druhá byste se ke mně byli chovali dobře. Jestli jsem se k tobě nechovala hezky, pak toho upřímně lituju. Právě jsem chtěla říct to též, dědečku. Ale říkáte to trošku pozdě. Ani jedna z vás jste mě nechtěla. Ale kde pak, dědečku, právě naopak. Ale děvčata, vy nechcete mě. Vy chcete moji poslední vůli. No a právě proto jsem se rozhodl, že budu žít s osobou, která chce mě. Ne, pane Merivetr, musíte přece bydlet u jedné z vašich dcer. Nemusím, co nechci, já tohle nechci. Ale hned zítra ráno musím jít advokátovi, přepsat poslední vůli, pak musím do pojišťovny uzavřít dost vysokou životní pojistku. A pak musím holíči, protože tohle všecko přijde pryč a tohle všecko se obarví a budu se ženit. A s kým pak? S majitelkou hospody přes ulici u dvou zvonků, nebo jak se to jmenuje. Dědeček se pominul. Nepominul a nemusíš šeptat, já taky dobře slyším, to je taky překvapení. Už jsme to měli delší dobu smluvený a já jsem vám to nechtěl říct, abych vás překvapil. Já už měl delší dobu takový pocit, že se vám na obtíž. Tak jsem si řekl, že budu žít s osobou, které nebudu na obtíž a ona nebude na obtíž mě. No tak vás zveme s mojí ženou na svatbu v pondělí do kostela svatého Jakuba, pak to bude na radnici, přesně v poledne. No a ty dítě nevinné, Viktorie, moje malá, ty ještě nemáš rozum, takže nemůžeš být zkažená. Podej dědečkovi čepici a podej dědečkovi sako. A dědeček půjde. No. A to jste udělali docela dobře, že jste ten stůl snesli dolů, protože jste ušetřili dost práce. Já si proto pošlu. A nemusíte mít o mě starost, protože já to tam mám docela dobrý. Já když se tam dole napálkuju, tak to je pár kroků nahoru a jsem doma.
Já kolikrát šel přes ulici a já zabloudil, ani jste o tom nevěděl. Ještě jsem se mohl nastydnout. A Jindro, ty bačkory, ty si můžu vzít na památku, jo? Prosím, dědečku. Ty jsou moje, viď? Thank you.